večer, dámy a pánové, dobrý podvečer vám všem, kteří jste přijali naše pozvání na večer, který jsme pojmenovali Setkání u vína. Které se nedostává.
se věděli, že jsou sirotečka. Však by se věděli, že jsou sirotečka. Že vám nevedou, že vám nedovedou krávy do dvorečka, krávy do dvorečka, že vám nedovedou. Jste chtěli mět kravičku do hátu, když byste chtěli mět kravičku do hátu, měli jste si vybrat, měli jste si vybrat nevěstu bohatu s krabičku rátu. Měli jste si vybrat, měli jste si vybrat nevěstu bohatu s krabičku.
si kačenko bílá růže, to by je nebylo třeba muža. Ty jsi mohla chodit po svobodě, jak rybička v čisté vodě. Ty jsi mohla chodit po svobodě, jak rybička v čisté vodě. Jsi Martine, strom zelený, to by je nebylo Oh,
zóny mě plní, tím jí chrání. Já vzlétám k bájným rozměrům, můj chor se blíží k závěru, už znám svou klenbu díku vzdání. Červenou hlinečku,
bílené vápnem, okénko zastřené synobrným šátkem. Okénko zastřené synobrným šátkem. Okénko zastřené dveřám malované, nechoď tam, synečku, je tam čarované. Nechoď tam, synečku, je tam čarované. Jsem neznala ani náma očka, ale nečaruju té moje očenka, ale nečaruju té modré očenka. Okay.
Věděl bych já, ach můj Bože, pěkně veselé.
pánové, Zdeněk Zeman, Dagmar Martins, Simona Hark a loučí se s vámi Eva Adams. Děkujeme.